Tady vidíte, jak vypadají kontejnery na papír v Dobrušce. Nerozřezané a nesešlapané krabice se válejí kolem kontejnerů. Tenhle kontejner s papírem je tady od úterka, kdy se vyváží. Dneska je pátek a prakticky za tři dny vidíte, že je naprosto plný. Je to dlouhodobý problém. Nejenže odpadová firma nemá povinnost vyvážet papíry, které nejsou v kontejneru, ale především nepořádek. Hyzdí ulice města. Když se nerozřežou ty krabice nebo nesašlapou, tak prostě nabere hroznýho objemu a dá se se šlapáním, rozřezáním a vším nějak to porovnat. A přitom stačí tak málo. Udělali jsme malý test. Tohle je kontejner v ulici Orlická. Objemné krabice od vysavače nebo od kávovaru a k tomu větší obal zřejmě od televize. Vše v původním tvaru i velikosti. Do kontejneru už se nic nevejde, pokud karton ovšem nerozřežete a nesrovnáte. Po chvilince opravdu trvalo to asi na celý čtyři minuty, když jsme celou popelnici teda vytáhli. A zde vidíte teda výsledek. Jo? Ta polovi... popelnice není do poloviny plná. A kdyby každý tu chvilinku, když sem dostane krabici s nějakým zbožím, se jenom tomu trošku věnoval, tak to může vypadat úplně jinak. Až tedy příště půjdete stříděným odpadem ke kontejneru, myslete na to. Vezměte si třeba nůž nebo jednoduše krabice roztrhejte. Pomůžete tak udržet pořádek v dobružce.